Honzíku, dneska jsme tady na slavících a vidím, že ty máš úplně slavičí celý model. Jsou tam všichni? Jsou tam všichni a je to taková podsta všem, co kdy stáli na tom pódiu a převzali tu cenu. A myslím si, že je to tematický, jelikož je to 60. ročník, tak jsem si říkal, že chci být jinačí než kdy jindy. No ale tak to mi nedá se nezeptat, kdo zůstal na zadku. Chcete to fakt vědět? Já to nutně potřebuju vědět. Zkuste se podívat, ale to samozřejmě není nic proti, já ty osobnosti miluju. Je tam Naďa Urbánková a Helena Vondráčková, ale obě miluju. Jestli jste to neslyšeli, Naďa Urbánková a Helena Vondráčková. Předu. A vepředu je kdo? No to nevím, podívej se, to je má rozpůlený obličej. Ne, já taky ne, díky bohu. A od koho máš tady tenhle ten úžasný model? Tenhle model mám od Debbie Brown, která mi to ušila na míru a oni z toho vlastně vznikly původně šaty a ukazovala mi a zeptal jsem se, jako jestli to ještě někdo měl na sobě. Říkala, že ne, že to má připravený pro někoho na slavíky. Říkám, tak to ne. Tohle budu mít já, ty z toho obleč oblek a bude to bomba. A nakonec je to tady a nikdo si to jiný nevzal. A teď to mám jenom já. No počkej, a ty už víš, jestli jsi mezi nominovanýma? No to je právě to. Debbie Brown, počkejte, vydržte. Zrovna tě pomlouvám, ahoj. Tak tohle to je ta úžasná návrhářka, která šela tenhle ten kostým. Zrovna jsme se bavili o tom, kdo zůstal na zadku a kdo je vepředu. Ale předek jsme nevyřešili. Kdo je vepředu? To právě udělala tak jako chytře, že to nejde poznat. Hele, to je půlka Káji, promiň, toto je půlka Káji. Je to půlka Káji. Nebyl to už, ale je tam. Prosím vás, vypípejte to a ty už běž tam. Ne, I love it. A vypadá skvěle, že? Nádherný. A každopádně záhada vyřešena, ještě, že jsme vás tady měli. Ty taky, vypadá skvěle. No ale počkej, takže nevíš ještě, jestli jsi mezi nominovanýma, nebo víš to už? To je právě to, že se to člověk dozví až tady v sále a nezveřejnili to právě před, takže nevím. A i kdyby jsem se nestal nominovaným, tak samozřejmě budu rád, když se třeba dostanu třeba do top desítky, nebo tak, no. A pod postupem času si tu cestu k tomu slavíku třeba najdu. No a máš někoho, komu fandíš teda kromě sebe ještě? Kromě sebe. Samozřejmě Marek Ztracený, Lucie Bílá, moje láska největší, Eva Farná, je tady Monika Bagárová hnedka vedle mě. Takže jsou tady spoustu umělců, který si tu cenu zaslouží.